been screaming YOLO, been screaming YOLO, cause lately I've been moving solo, been moving dolo. People see me, they be like, stop, let's take a photo. Can't let nobody take my mojo, can't take my mojo. Cause lately I've been screaming YOLO, been screaming YOLO, cause lately I've been moving solo, been moving dolo. People see me, they be like, stop, let's take a photo. Can't let nobody take my mojo, can't take my mojo. Today's a good day, don't need no champagne. Drunk on life, let me feeling good like Sunday. I'm doing this out to the fullest, and maybe one day, maybe one day, it go like one buck, two buck, three buck, and that's four in my pocket, but I'm wanting more. I'm so happy outside to my core. Life so sweet, don't need no candy. Cause lately I've been screaming YOLO, been screaming YOLO, cause lately I've been moving solo, been moving dolo. People see me, they be like, stop, let's take a photo. Can't let nobody take my mojo, can't take my mojo. Cause lately I've been screaming YOLO, cause lately I've been moving solo, been moving dolo. People see me, they be like, stop, let's take a photo. Can't let nobody take my mojo, can't take my mojo. Cause lately I've been screaming YOLO, been screaming YOLO, cause lately I've been moving solo, been moving dolo. People see me, they be like, stop, let's take a photo. Can't let nobody take my mojo, can't take my mojo. Pardon. Je ti prostě... Natáčíš mě, že? Oni tady na mě kvůli. Nejde, to jde. Dobré. No, ještě. I'm still fresh to death from the runway. Don't care what they say, don't care what they say. Because you only live once, can't replay. Today's a fun day, and it's a bum day. But then I'm still fresh to death. Ahoj, já vás vítám u nového vlogu a vítám vás z Budapeště. Otoč se a biješ, to nesnažím. Vítám vás z Budapeště, s holkama jsme vyrazili takhle na prodloužený víkend a mohli jste vidět, že jsme byli na takových trzích. No a teď míříme do jedné úplně úžasné restaurace, která je nádherná. Takže tam teďka jdeme takhle procházkou pěšky. A no... Takže potom budu zase natáčet až tam. Jsme tu teprve první den a vůbec jsem nestihla natáčet cestu, protože to bylo náročné, ale dorazili jsme v pořádku, jsme v Airbnb a pak vám povím víc, až budem zase zpátky doma. Autobusem a jdeme do akvária, které je tady v jednom obchodním centru. Jeli jsme nějaké...
seděli jsme nějaký 40 minut a ta restaurace byla naprosto boží, má to prosklený vrch, já všechno popíšu, až budu doma, až na to budu mít klid. Každopádně těším se do toho akvária hrozně moc, protože jsem nikdy v takovém velkém akváriu nebyla a mají tam žraloky. Co je? A mají tam žraloky, krokodýly, spoustu ryb, takže já se těším. Holky se mi pořád smějou. Mají vždycky tendenci se na mě dívat, když mluvím. No a jdeme do toho akvária. My jsme se s holkama stavili na nákup a koupili jsme si pár takovýchhle kaší, které budeme snídat na ráno. A nevím, stalo to nějakých 16 korun a vypadá to hodně dobře, takže se na to hrozně těším. A potom teďka jdem dělat večeři a bude to taková rychle večeře, protože si uděláme takový obložený talíř, budeme tam mít nějaký sýr a tady ten chleba vypadá úplně luxusně, takový... Když ho zmáčknu, tak je úplně takový jako hodně měkký a trošku jsme ho i promáčkli, ale to vůbec nevadí. No a tak jdu nachystat večeři a to vůbec nevadí. A jdeme nachystat večeři, no a potom půjdeme na večer ven do klubu. Do baru. Do baru. Půjdeme na večer do baru a já po dlouhé době někam takhle půjdu, takže já jsem z toho celkem trošku i nervní, jak to dopadne. No, takže jdu dělat tu večeři a jo, vzala ještě si Peťa oříšky, protože o nich mluví celý den, tak si vzala oříšky, no, takže Peťurku máme načenou, tak jsme všichni spokojení a já si prosím pěkně zapomněla kartáček, takže jsem si musela vzít kartáček a těším se, až si vyčistím zuby, protože jsem to musela dělat tak jako, no, jak to šlo.
provizorně. Ale zase čokoládku mám nechám. My jsme teď dovečeřeli a já vám chci říct něco o tady Maďarsku. S holkama jsme to plánovali už hrozně dlouho, protože v pondělí je státní svátek, takže jsme si říkali, že si uděláme takový prodloužený víkend. A vlastně včera jsme jeli vlakem, jeli jsme docela dlouho a měli jsme 2 hodiny zpoždění. No, jako není to zase jako třeba 4 hodiny, ale prostě bylo to dlouhé. I tak se jelo docela dlouho. A jsme v Budapešti, ráno jsme šli na takové trhy, které byly úplně obří, v životě jsem na takových trzích nebyla. A potom jsme šli na snídaní, to jste mohli vidět, která byla naprosto nádherná. I ten prostor tam jsem v životě neviděla takhle řešený a moc se nám tam líbilo. No a potom jsme vyrazili do akvária, které mě naprosto překvapilo. Já jsem, nevím, jestli jsem někdy viděla krokodýly, žraloky takhle zblízka, viděla jsem poprvé pásovce a celkově jako bych to doporučila hlavně i pro děti, protože to bylo fakt zajímavé a celkem i veliké. No a to stálo nějaké 300 ten vstup, takže jako úplně normální cena. A nakoupili jsme si právě nějaké potom ty věci, aby jsme měli snídaní dopředu. A teďka jsme na Airbnb, ubytování, které nás stálo okolo 1400 na jednu osobu na 3 noci a jsme vlastně v centru Budapeště nebo prostě kousek, takže jsme i ve výborné lokalitě, všude se člověk pěkně dostane a jako jsme tu fakt hodně spokojené a i to ubytování je tady strašně moc pěkné. A teďka se chystáme jít do takových barů, že? No jasné. Já furt říkám klubu. Možná až pak. Chystáme se do barů, které jsou nějak různě propojené. Říkám to správně? Nevím ani. Aha. No, ještě nebyla. No, chystáme se do barů, které jsou nějak asi různě propojené, jejich, nevím, moc, jejich třeba 6, 9, nevím kolik, a různě jako vypadají. Podobně, ale... co snažím vysvětlit. Vypadají podobně a jakoby je to taková ulička plná barů. Aha, takže ty bary vypadají podobně a je to plná ulička barů. Takže tam teďka jdeme a já po strašně dlouhé době jsem si uvědomila, že takhle někam jdu večer a do baru... A že jdu takhle po dlouhé době někde a jdu do baru, takže mám z toho celkem strach, protože já moc nevydržím pít a ani jako mě to neláká, já moc nepiju. Ale jako na nějaký drink se těším a zajímá mě to, jak to tam vypadá. Ale no, nechci tam být dlouho do večera, protože potom zítra máme další plány a budeme mít ještě jeden celý den v Budapešti, který chceme využít naplno. A takže ještě pojďme spolu teďka si užít ten večer. A ještě jsem vám v rychlosti chtěla ukázat ubytování. Vlastně za mnou jsou hnedka hlavní dveře a tady je taková jako kuchyňka malá, potom tady je gauček a tam, kde je Peťka teďka, tak má vlastně takovouhle jako koupelničku se sprchou, normálně záchodem. Je to tu jako malinké, ale je ten prostor strašně hezky řešený, protože tu můžeme spát 3. No a potom jsou tu takovéhle schody nahoru, které vedou vlastně do takové ložnice, kde takhle spíme obě dvě, tam máme nějakou skříněčku a je to tu moc hezké. Já si myslím, že za 1400 na jako 3 noci je to fakt hodně pěkné ubytování, takže tak. Bye.
air is getting cold. I know I'm far from home, but even when I'm by myself, I know I'm not alone. I put away my pride to get me through the night, but even when the mask is off, it still don't feel right. Just hoping things slow down. I gotta show a know-how. They gotta know, yeah, they gotta know now. This time around, I know now. I gotta show a know-how. They gotta know, yeah, they gotta know that. All that time I spent looking out my room, I felt those ice cold vibes through the heat. Sometimes I get knocked down by the truth, but I still just land on my feet. Sometimes I have to remind myself I am the only one that can help my situation. Believe in myself, that's why I always land on my feet. I'm trying to believe in something, can't nobody tell me nothing. Fell down but I keep on running, no time for all that bluffing. Get checks, I don't get no rest, respect is all I know best. My money comes with more stress, but I got it, I got it. All that time I spent looking out my room, slow down. I gotta represent my whole town. If you don't know, then you should know now that I got it, I got it. I run the show now, yeah. All that time I spent looking out my room, I feel those eyes go vibes through the baby, you look happy. Tak, my jsme teďka ve městě a jdeme do takového světelného muzea ve městě a já teďka nemám upřímně moc čas jako mluvit o celém tom, kde jsme byli, ale jak budu mít čas, tak vám to všechno vysvětlím. No a teď jsme byli na zmrzlině a bylo úplně výborné, akorát je to tady fakt hodně hlučné, takže se ozvu až potom, ale já moc se do toho muzea těším a pak se budeme asi někam sednout. Vyšli z baru a já mluvím úplně normálně. Řekni, kolik jsi tam vyměnila? Čtyři. Čtyři drinky? Čtyři. No, teď jsme vyšli z baru a měli jsme tak čtyři drinky a byly fakt hodně dobré. Měli jsme, co jsme měli, Hemingwaye? Dva Hemingwaye, dva Aperol.
Poprvé v životě jsem měla drink Hemingway a byl fakt jako hodně dobrý. To jsem jako nečekala, v životě jsem ho neměla. A týden zpátky na ubytování a vlastně zítra už jedeme domů. A tento večer byl jako jeden z nejhezčích, co jsem za poslední dobu fakt zažila, protože jsme si hodně pěkně zatančili a vůbec ty nejdu vidět. Because I'm missing you.